Proč hledat nové informace? Protože kdybych si to měla jenom já přečíst a stejně zapomenout, tak je to k ničemu. Že jo? Takhle vám o tom něco povím a vy potom víte, na co se máte dívat, anebo víte, co vlastně vidíte. Takže začneme vltavskými mosty. Jsou to jenom opravdu vltavský, ty mimo vodu, nebo třeba jako Nuselský most, nebo tak to prostě, to už by toho bylo strašně moc. Když tak, moment, jo, já jsem zase někde jinde. Tady, tak. Tady tahle ta první mapka, ta je z kolem roku 1000. Tam vidíte, že ještě žádný most není, je tady Vltava. A tady tyhle ty bílé části jsou plochy, které byly zaplavované. Tyhle ty černé puntíky, to znamená, že to bylo osídlené, a ty trojuhelníčky, to jsou hroby. Takže tady vlastně nic není kromě jednoho hrobu, ale tohle to je třeba Bartolomějská, kde byly nalezeny lebky nebo hroby prostě lidí, kteří nejsou místní, nejsou tady z okolí. Takže je vidět, že tady procházeli kupci. Totiž ve 12. století přišli do Evropy Hunové a zabrali prostě okolí Dunaje, bylo zabraný těmihle příchozími a mezinárodní kupecký cesty se posunuly trochu na sever, takže Praha se stala takovým kupeckým střediskem. To úplně první tržiště bylo někde tady pod hradem, tohle je Pražský hrad, někde tam v oblasti Malostranského náměstí. No a pak tedy se přecházelo přes Brod na druhou stranu. Přes Vltavu s tebou nebo přes každou řeku jste se tehdy mohli dostat buď přes Brod, anebo přívozem, anebo někde nějakou lávkou. Takže tady byl Brod, který v tom 12. století právě z toho důvodu, že už to tržiště se nevyšlo tady na Malou stranu, že už to bylo rozsáhlejší, tak se přestěhovalo na druhou stranu, kde byl zřízen knížetem Ungeld, což bylo takové místo, kde si mohli odpočnout, odložit si své zboží, prostě tam takový místo, kde se provádělo prodej mezi těmi jednotlivými kupci a už je to v té části, která nebyla zaplavovaná, jak vidíte. No a potom, protože tehdy vládnul kníže Vladislav, který, když se vrátil z milánské výpravy, tak byl prohlášen králem, nebo byl oceněn jako král. A císař ho si pozval do Řezna, kde uviděl kamenný most. Tam byl tedy korunován na krále Vladislava I., a to bylo v roce 1157. V 58. se vracel teda potom z té milánské výpravy a v 59. už daroval pozemky pro stavu malteského kláštera. Já ještě musím popojít dál, tady vidíte, to je pořád ještě ten most v Řezně. No a tady už potom máme Juditin most. Na jedné straně byl takhle to vrátím ještě semhle. Tady už máme Juditin most a předtím už tady byl daroval Vladislav I. jako král Johanitu místo na klášter a naprotější straně byl biskupský dvůr.
Takže to byla ochrana už toho Juditina, teda budoucího mostu. Nemůžete mě poradit, já vás neslyším, paní Štěpánová. Já to můžu zkusit zhlasitit, ale jestli to... Je to lepší? Po případě nevím, kdo neslyší, ale zkuste si zhlasitit vy svůj počítač. No. Jo. Můžu? Můžu. Je to slyšet dobře, normálně. No, já nevím. Děkujeme za zprávu. Teď mě slyšíte taky dobře? Jo, teď už to slyšíte dobře, jo? Dobře, jo. Slyšíme. Dobře, tak jo. Takže to popojdem, jo, zpátky zase. Tady teda ještě se musím vrátit, abych to dodělala. Takže tady teda máme biskupský dvůr, potom tady máme Johanický klášter, který hlídají už budoucí Juditin most. A tady na té druhé straně vidíte, jak se tam přesunuly cesty. Když se podíváte na předchozí stranu, nebo předchozí obrázek, tak vidíte, že je tady jedna cesta od Brodu někde jako k východu a druhá potom na jih. Zatímco tady už potom ty cesty se přesouvají a procházejí směrem k mostu Juditinu. Ten Juditin se, jo, ten Juditin se jmenuje tady po té dámě. Já jsem vždycky moc ráda, když takhle v té historii se objeví nějaká takováhle důležitá žena. To, co tady vidíte, tak to je rekonstrukce obličeje královny Judity z lebky. Takže takhle nějak mohla vypadat. A byla druhá manželka toho Vladislava, prvního nebo jako krále druhého. A píšou o ní, že byla paní znamenité krásy, ducha neobyčejného a téměř mužského, mysli smělé a podnikavé, milovnici nauk a literatury, zběhlé i v řeči latinské a ve věcech politických. Protože ten Vladislav tak různě pendloval po světě, na různých výpravách a podobně, tak ona vlastně tady dohlížela na stavbu toho mostu. Sice inspirace byla v Březně, ale nebylo to, ten most nestavěla stejná stavební huť, jako stavěla most v Březně, ale zřejmě to byli nějací Italové. Tady na tomhle obrázku, to už je třeba z té knihy, kterou jsem vám ukazovala před chvílí, tak tady je nyní současný Karlův most a předtím, abyste viděli, jak je vysoký ten Juditin. Měl 20 oblouků, byl dlouhý 514 metrů, mě vždycky se líbí, jak prostě ta dílka těch mostů je při každém měření jiná, protože každý to měří od jiného konce k druhému, k jinému konci. Nebo o kousek to mají prostě dál někde. No ale šířka bývá stejná, ku podivu. Ne, ku podivu samozřejmě. Šířku měl až asi 10 metrů. A byl asi o 5 metrů nižší než Karlův. Můžeme najít několik pozůstatků toho původního Juditina mostu, což je tady šedivě vybarvená část. Tady to puntíkovaný, to je naznačený, kde asi byl předtím jakýsi dřevěný most. Já jsem vlastně nějak moc utekla od začátku, já se tam vrátím, protože to, že teda tam byl ten postavený Juditin most, tak to, ten měl nějakého předchůdce. Asi to byl dřevěný, nebo určitě to byl dřevěný, ale předtím se o mostu, nebo poprvé první zmínka o mostu přes Vltavu v těchto místech je z roku 932, kdy Kristiánova legenda zmiňuje, nebo v Kristiánově legendě je zmiňováno stěhování těla Václava
z Boleslavi na Pražský hrad a mluví se tam o tom, že bylo převezeno po mostě, který tehdy byl polorozbořen povodní. A potom v Kosmově kronice tam se mluví taky o tom, že 1118 vystoupila rozvodněná řeka asi 10 loket nad most, který byl nízký a asi dřevěný, ale nyní je otázka, jestli to byl tedy přes Vltavu nebo ne. Ten dřevěný most byl zničen 1157, to znamená v té době, kdy byl Vladislav potom korunován na krále v Řezně, takže v té době bylo třeba něco s tím udělat a něco nového postavit, a takže se stavěl právě ten kamenný most. To, co tedy z toho Juditina kamenného mostu zbylo, tak jsou tady ty hnědé části. Tady je kus pilíře a tyhle ty kousky, teď teda nemůžeme vidět nic, ale já nevím, jestli tenhle hotel, jestli je otevřený nebo ne, ale bývalo to tak, že tady do toho hotelu se vstupovalo do recepce tudy a stáli jste přitom na mostovce. Takže to je tenhle kus vozovky. Prostě jste přišli a najednou jste stáli na Juditíně městě. Mě to vždycky hrozně dojímá, když vidím kameny, které jsou nějak prostě opracovávané, nebo jsou tam někde stopy po tom, jak tam jezdili léta letoucí nějaké vozy. Tohle teda není po vozu, to je žlábek na vodu po straně. Takže tam byste vstoupili na tenhle ten most a tady byste mohli vidět ještě kus klenutí oblouku. Nevím, jak je to s tím hotelem, jestli je otevřený nebo ne. On už předtím byl nějaký polozavřený, ještě před covidem, takže no, když budete kolem, tak to zkuste. Další, co zbylo na malé straně z toho Juditina mostu, tak je tady ta levá věž. Ta teda je původní. A to, co je ve mně důležitého, tak je tady tenhle románský reliéf, který v té věži je částečně tedy osekán, protože se nehodil majiteli, což byl jakýsi rukavičkář, řezník. A tady byla odseknutá hlava, kterou vidíte tady, takže ta existuje. A u toho románského reliefu se v podstatě neví, co to je. Tady jeden je klečící a druhý sedí na trůnu. Druhá postava. Říká se, že to buď může být Vladislav přejímá od císaře královskou korunu, nebo Vladislav předává vládu prvorozenému synu Bedřichovi, což by byl tady. To byla taková zvláštnost, kdy král předal dobrovolně vládu svýmu potomkovi a odešel vlastně do penze. No a nebo stavitel předává panovníkovi dokončenou stavbu. To už se asi nikdy nevyřeší, protože prostě tam ty kusy jsou odsekaný. Ta hlava, kterou vidíte tady, tak tu měl ten majitel kloboučník a uzenář. To je taky dobrá taková hezká kombinace. A on donesl tuhle tu hlavu, sice tohle osekal, ale tu hlavu donesl městské radě a píše jim: dovoluji si podotknout, že jsem slavné radě hlavu jedné osoby, klečící postava z reliéfu, která ještě daleko větší cenu měla než ten reliéf, dobrovolně vydal, ačkoliv se mohl její vlastnictví popříti a jinak jí zpeněžiti, což pamětliv sa, jaké škody by slavná obec za šantročením vzácné této památky sochařské utrpěla.
jsem neučinil a ji slavné radě postoupil. Je takový trošku legrační, když to nejdřív zničí a pak se dožaduje nějakého ocenění. No a tak to bývá. Teď se podíváme na druhou stranu, na Staré Město. Tadyhle je věž Juditina mostu. To je klášter křižovníků s červenou hvězdou, který byl postaven právě vedle toho mostu. Tam teda byl špitál křižovníků s klášterem a s kostelem svatého Františka, což je tady. A tahle ta věž, ta je v rizalitu toho nového kláštera. Hned vám to ukážu. Ale tady ta Juditina věž stála na takovém ostrůvku, nebo do dneška stojí na ostrůvku, ne rovnou na břehu, takže tady protéká Vltava a ta věž je tedy zakrytá a tady je nový kostel. Tak. Ten řád křižovníků, to je špitální a rytířský řád, do dneška tam sídlí a tady v té věži teďka, tam má velmistr řádu kancelář. Má tam krásný výhled. Tak to, najdeme tam ještě pár dalších zbytků, třeba tady tahle ta zadní, těch zadních pár kamenů, to je pod pozdější mostní bránou. No a máme tam tenhle ten poslední oblouk, ten, co jsme viděli tam vedle brány. Ten je původní z toho Juditina mostu a tady tohle to je žlab pro odvádění vody z vozovky. Někde v těchto místech tam je potom kopie bradáče. To vám hned ukážu. Takže tady, když byste chtěli jet lodičkou, tak tady můžete nastoupit. K tomu schodišti, k tomu, vedla cesta. Ta cesta měla, tady v tomhle rizalitu je tedy skovaná ta Juditina věž původní. No a ta cesta vedla po takové dlažbě, která nebyla úplně rovná, ale byly tam některé původní kameny. No a aby si ty turisté, kteří přicházejí, aby se projeli po Vltavě, tak aby se jim něco nestalo, tak to takhle předláždili. Já když jsem to viděla, já jsem z toho byla úplně na mrtvici, protože vůbec nechápu, jak to mohl někdo povolit, jestli to vůbec někdo povoloval. Tadyhle potom je vchod dolů po těch schůdkách k těm lodím. Bylo pár kamenů. Ty kameny najdete teďka tady, ale původně těch kamenů tady bylo samozřejmě víc. A tady už máme věž po tom Karlova mostu. Předtím, to vám vykládám jenom proto, abyste věděli, kde je máte najít ty kameny. Tady předtím stála socha svatého Václava. Ta byla později, stála uprostřed mostovky, to už je Karlova mostu. A tady byl dům mosteckého úřadu, tady se vybíralo clo. A tenhle ten viniční sloup tam překážel, takže ho potom šoupli tady sem. A pak, když v roce 1848 chtěli oslavit výročí založení univerzity, tak tohle to, co bylo původně otevřené, tak zakryli. Jo, takže tohle je současnost. Tadyhle je ten parčík, co není parčík, co je tam takový schromažiště turistů. Tady tudy teče Vltava, tadyhle je ten oblouk, který jsem vám ukazovala. Tady je pilíř mostu Juditina a tohle to je břeh Vltavy. Ten parčík původní,
ten je takhle vydlážděný, tak mě to přijde příšerný prostě. No, ale co mám dělat? Tady tudy se chodí dolů k těm lodím a když se podíváme ještě o kousek dál, tak tady v tomhletom vybrání toho kostela svatého Františka je přestěhovaný ten vinařský sloup se sochou svatého Václava. Teď už to není ten původní, to je od Jana Jiřího Bendla, barokní, a před ním tady v tom dláždění je pár těch původních kamenů. Je to ten kámen, tomu se říká diabásový tuf, nebo taky žabák. Je to zpevněný vulkanický prach a popel. A tím tady bývaly dlážděny cesty. Tady se dostaneme, tady máme toho bradáče, který původně byl z boku Juditina mostu. Buď to mohl být, možná to byl Kristus z takzvané Veroničiny roušky chránící ve středověku brány. Nebo taky možná stavitel mostu, ale v každém případě se to používalo, i když to potom bylo už přesunutý tady na tu boční zeď. Tadyhle je nahoře ten parčík a tady je ta Juditina věž v rizalitu kláštera. Tady v těchto místech je ten bradáč. Byla to taková míra ohrožení vodou. Takže když se voda ve Vltavě zvedla, takže jí měl bradáč pod bradou, tak to znamená, že teda se máte připravit zabalit. Když to měl u pusy, tak nejvyšší čas se odstěhovat. A když to měl nad hlavou, tak jste se domů, pokud jste bydleli přízemí, samozřejmě dostali jenom loďkou. Tenhle ten Juditin most tady sloužil až do roku 1342, kdy byl pobořen povodní asi tak ze 2/3, ale nebyl rovnou rozebrán, ale byl doplněn tak jako provizorně doplněn dřevem, lávkami, takže sloužil ještě dalších 60 let. Tak to tady bývá vždycky. Když je něco provizorní, tak ono to vydrží. Celkem měl 20 oblouků. Jeho délka byla teda těch 514 metrů. No, a teď vzniknul problém, co s tím. Buď teda ho opravit, ale on už stal se nevhodným tím, že na Vltavě byly stavěny jezy. Tím pádem se zvedla úroveň hladiny a protože se zvedla úroveň hladiny, a teda, no, protože tam byly ty jezy, tak se zpomalila voda a více usazovalo bahna. Tím pádem se zvedlo dno, takže ta voda stoupla vejš k tomu mostu. No a taky bylo docela potřeba, aby byly mezery mezi těmi jednotlivými pilíři širší, aby to jednak aby tam rychleji protékala voda a jednak aby se to taky dalo lépe projet, třeba tady hodně se jezdilo s vorama. No a taky z důvodu prestižních bylo dobrý postavit radši nový most, než opravovat nějaký polorozpadlej starý. No, tak bylo rozhodnuto, že se tedy postaví nový most. Bylo to taky podepřený tím, že takovou symbolikou, protože stavitel mostu to bývalo, psalo, je to latinsky Pontiflex Maximus, to byl stavitel mostu, což býval titul pro nejvyššího římského kněze. A takže to se Karlovi IV. Jistě líbilo. No a tak se tedy rozhodli, že postaví se nový most.
Ten nový most Karlův měl 16 oblouků, nebo má 16 oblouků, délku podle téhletý míry má skoro o 2 metry, je delší. Šířku má v podstatě stejnou, jako měl ten Juditin, ale vozovka se nachází 13 metrů nad normální hladinou. To, kdy se bude ten most stavět, tak to bylo strašně promyšlený, protože v tehdejší době se dalo na, teda taková mystika, ta byla hrozně důležitá. No a protože zrovna v té době byla správná konstelace hvězd, tak bylo rozhodnuto, že teda základní kámen byl položen 9. července 1357 v 5 hodin 31 minut ráno. Takže když dáte ty čísla takhle za sebe, tak to máte lichý čísla, pěkně nahoru všechny ty číslice. První 1357, 9. 7, 5 hodin 31 ráno. Ten Karlův most začal stavět jakýsi mistr Otto, nebo Otlín. Ten to stavět začal a po jeho smrti potom pokračoval Petr Parléš, ale Petr Parléš nebyl stavitel mostů a tak spíš měl takový dozor a staral se o výzdobu hlavně věží. Věže, tam už máme tady tu románskou, potom byla vedle postavena v době Jiříka z Poděbrad, severní, a mezi tím byl průjezd branou a na staroměstské straně byla tahleta věže, tahleta brána Petra Parléře. Tady je zase spoustu různých jinotajů. Celá ta věž byla rozdělená na tři sféry. Nejvyšší, to je sféra nebeská, tam je vedle sebe Vojtěch a Zikmund. Pod nima je tady lev český a pak je říšská orlice. Tady zase o svátku svatého Víta ten stín toho lva spadne na to, padá nebo zastínuje tu orlici. Pod tím dole, to je takový symbol vlastně mostu, mostecké brány, tak je jedna Karel IV. Jako starý muž a Václav IV. Jako mladý muž. Oba mají říšskou korunu. Tadyhle je jsou znaky jednak říšská orlice a jednak český lev a nad oběma těmi znaky je svatováclavská koruna. Nad nima stojí patron mostu svatý Vít a tady je ještě moravská orlice a tady je pražský znak. A pod tím dole je zemská sféra, to je do výšky, kdy kam dosáhl mečem muž na koni, nebo jezdec na koni. A tady jsou znaky zemí, které patřily k české koruně z doby Václava IV. Takže to bylo trošku jiný než za Karla IV. Z druhé strany, do západní, tam je ta výzdoba, tam byla teda taky nějaká, ale byla zničena za 30leté války. Tady se předpokládá, že byl Karel IV., který klečí před panou Marií. A teď je tam vylepšený městský znak, což je tady, to je ten tady ta ruka s mečem, ta je tam z doby 30leté války, kdy teda to byla odměna za to, že Pražané ochránili staré město v
roce 1648. A předpokládá se, že tady nahoře byla asi Ludmila a Prokop. Na mostě jsou potom ještě další takový reliéf. Což je jednak orel, který chytil zajíce, to je jasný. Tohle je lev, který zápasí s hadem. Tohle jsem nenašla, ale je tady zase orel a nějaký zvíře. Ale nenašla jsem popis, to nějak jsem zamlčuje. A potom další z té staroměstské strany je tady dvojice mladého muže a staré ženy a tady zase starého muže a mladé ženy. No a všude možně je ledňáček, který je jednak symbolem nesmrtelnosti. A tady v té plachetce byl osobním symbolem Václava IV. A v tom průjezdu, když se podíváte na strop, tak uvidíte jednu z prvních síťových kleneb, což je varianta klenby presbytáře katedrály. Nahoru do věže se dá vstoupit schodištěm, který je ukrytý tady v téhletý věži a nahoře je zakončený tady tou sochou věžníka. Dalo by se o tom povídat ještě dlouho, ale to bychom toho už víc nestihli. Takže tady tohle je obrázek z roku 1493, to je nejstarší zobrazení Prahy a je tady Karlův most. Na tom mostě není žádná výzdoba. Určitě tam už v té době byl kříž, protože ten se tam dával většinou, když se stavěl most, tak se tam ten kříž dal rovnou. Takže tady kříž, naproti tomu byla boží muka a později tady v prostředku byla vojenská strážnice. Ten kříž byl časem doplněn panou Marií a svatým Janem Evangelistou. A tady je vysvětlení toho, co to tady znamená, tenhle ten hebrejský nápis, což je poněkud zvláštní, že na kříži je hebrejský nápis. A abyste věděli, co to tam vlastně na tom je napsaný, tak je to z boku toho té kalvárie nebo na ohrazení mostu je hebrejský nápis, který vysvětluje, jak tomu hebrejskému nápisu na kříži, teda hebrejský, anglický a český nápis, abyste mohli si přečíst, co to znamená vlastně, proč je ten hebrejský nápis tam. Doplnění této sochy o hebrejský nápis a vysvětlující texty z roku 1696 je důsledkem nekorektního soudního řízení proti Eliáši Bekofenovi, nařčenému ze zneuctění svatého kříže přidáním hebrejského nápisu se slovy proroka Izajáše svatý, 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 Hospodin, která mají v židovské tradici význam mimořádně důležitého vyznání víry. Tak měla být pokořena židovská komunita. Ten Eliáš Bekofen byl samozřejmě Žid. Další taková velice důležitá socha je socha Jana Nepomuckého. On byl z Karlova mostu, tehdy se mu neříkalo Karlův, ale Kamenej. Karlův se mu říká až z 19. století a vymyslel to Karel Havlíček Borovský. Tak. Zpátky k soše. 1383 byl svržen z Karlova mostu Jan Nepomucký, který byl umučen za přítomnosti Václava IV. Byl mu tady postaven 1683 pomník. Ten pomník byl původně dřevěný, dřevěný model udělal Jan Brokov
podle skici Matyáše Rauchmillera. Tenhle ten pomník bronzový byl postaven na náklady Matěje Svobodného barona z Vumšiců. Tomu vám musím honem říct pověst, protože ten pan baron Vumšic měl synka, který se mu byl ukraden a byl v tureckém zajetí. A tenhle ten kluk, muselo to být ještě, rozhodně nebyl teenager, musel být mladší, tak se najednou objevil doma zpátky. A šel s tatínkem přes most a uviděl tady tu dřevěnou sochu a říkal, je tohodle pána já znám, to je ten, který mě vysvobodil, já jsem byl ve vězení, takovým nějaký věži. A tenhle ten pán tam přišel a odvedl mě sem. Takže ten tatínek z vděčnosti nechal postavit tuhle tu sochu. To bylo daleko dřív, než byl Jan Nepomucký svatořečen. Ten byl svatořečen až 1729. Tahle ta socha ale byla takovým vzorem pro všechny další sochy, které byly později na Karlově mostě postaveny. A takže se vždycky dodržela se v podstatě velikost tady té jednotlivé sochy, téhle té sochy. Dole v tom podstavci je jednak, tady je svržení Jana Nepomuckého do Vltavy, tady a tady tohle to je Václav IV. A manželka Žofie, která byla u Jana Nepomuckého ve zpovědi. A zemřela tak, že ji roztrhali psi v ložnici, který tam s nima přebývali Václavovi psi. Ta socha není postavená na místě, o kterém se tvrdí, že odtamtud byl ten Jan Nepomucký svržen. To místo poznáte podle toho, že tady je kříže, který to místo značí a k tomu byla přidělaná potom takováhle mřížka. V posledních letech, nevím teda ještě v souvislosti s covidem, jestli to pořád funguje, ale byla taková mánie, že jste si zamkli někde lásku na nějaký mřížce, takže všichni ty turisti, co sem přišli, si koupili zámeček a někde ho zacvakli, takže potom zase památková péče to musela všechno odcvakávat. Takže třeba jsme ušetřili teďka, že tam ani nechodí. Tak. Mezi lety 1706 až 1714 byly všechny sochy, teda všechny pilíře osázeny sochami. Byl to docela, to prostě se to jsou takový ty módy, co se najednou stanou. Takže podle toho, kde který pilíř stál, tak tam byla důležitost té sochy. Takže třeba někde v prostředku byla socha Ignáce, protože to byly jezuité, všechny možný církevní řády tady, nebo měli řeholnické řády, tady měli svoje sochy. Potom fakulty Karlovy univerzity a taky potom bohatí lidé nebo šlechtici důležití si tady nechali postavit sochu. Takže tady máme toho Jana Nepomuckého, to je 24. No. A potom, jo, většina těch soch nebo řada těch soch byla z dílny Brokofů. To jsou ty, který mají tady červený tenký kolečko. Těch bylo původně 12, těch je jich jenom 9. A práce, které jsou vysloveně prací Ferdinanda Maximiliana Brokofa, tak to jsou tady ty, co mají to silné kolečko. Zelený jsou z dílny Matyáše Bernarda Brauna. Ty jsou 3. Asi jsem vám měla tenhle papír poslat, třeba vám ho ještě pošlu.
až půjdete potom na procházku, abyste si mohli říkat, který svatý to je. Z takových těch velice známých nebo nejznámějších je tady svatá Luitgarda. Ta je od Matyáše Bernarda Brauna a dali ji na most cisterciáci z Plas. Další potom, která je od Ferdinanda Maximiliana Brokofa, tak je svatý František Saverský, což byl misionář. A tady ta zadní socha toho anděla, který drží, nebo mládence, který drží knihu, tak to je autoportrét Ferdinandův. A postavila to sem teologická a právnická fakulta Univerzity Karlovy. Další dvě jsou od Ferdinanda Maximiliana Prokofa. Tohle je jednak Vincenc Ferrarský, tam je známý relief o tom, jak svatý Prokop oře s čertem. No a nebo tady svatý Jan z Maty, Felix Valo a svatý Ivan, to je na malostranské části. To zase je známý tady tím Turkem a tady těma křesťanama zavřenýma. To bylo, všechny ty pilíře byly pokryty v době baroka, ale potom některé z těch soch se nezdály dostatečně dobré, nebo byly taky poškozený při různých povodních válkách a podobně. Takže řadu těch soch nahradily sochy od bratří Maxů. To poznáte, ty jsou takový, nemají takový ten barokní rozhled, jsou takový spíš jako statický. Nejmladší socha je tady socha svatého Cyrila a Metoděje od Karla Dvořáka. To je z roku 1938 a nahradila sousoší svatého Ignáce z Loyoli, což je tedy zakladatel jezuitského řádu, které bylo zničeno při povodni 1890. Další důležitá socha je Brunsvík, který byl tady postaven jako symbol městských práv. Ta původní socha, která tady stála, teda byla to hranice mezi Starým a Novým městem, kde platil na každý straně jiný městský právo. Ta původní socha byla poškozená, takže byla v roce 1884 nahrazena novou od Ludvíka Šimka. No a taky most byl doplněn schodištěm. Tohle, který my známe, tak je z roku 1884 podle projektu Josefa Kranera. Přes most jezdila taky od roku 1883 do 1905 koníka, která byla potom vystřídána elektrickou tramvají. Ta tramvaj měla tady zvláštní odebírání elektrického proudu, které to bylo mezi kolejema, bylo takové speciální zařízení od Františka Křižíka. Tramvaj tam jezdila do roku 1908, pak byla nahrazena krátkou dobu autobusama, potom zase to pokračovalo, nějakou dobu to bylo přerušené, autobusový přejezd, pak to zase pokračovalo dál do druhé světové války a od roku 1965 je ten most určen jen pro pěší. Na mostě se platilo mostné od doby Václava IV. Do roku 1815. Na těch dalších mostech, o kterých budu mluvit, tak tam se platilo mostné do roku 1924. Tak a teď další most, ten byl postaven až v roce 1839. Je to most, řetězový most Františka I., který tedy byl navržen inženýrem Bedřichem Šnirchem. Možná, že vám to něco připomíná.
Já Šnircha jsem, Bohuslava Šnircha jsem znala jako autora trik na, na Národním divadle. Tohle ten Bedřich Šnirch byl jeho prastrýc. Ten přinesl přinesl do Evropy, do teda kontinentální Evropy kamenný most. Postavil první svůj most ve Strážnici na řece Moravě, ten měl kolem 30 metrů. No a pak, když si to vyzkoušel takhle, tak postavil ještě jeden v Žadci, ten byl další. Ten už měřil 64 a pak už se teda pustil do toho mostu Františka I. Jeho jediný dílo původně stál, teda který můžeme vidět, je teďka Stádlecký řetězový most. Ten má 147 metrů. A ten je sem přestěhovaný ovšem od Podolska, kde vedle něj postavil Bechyně tenhle ten krásný velký most a když byla napuštěna Orlická přehrada, tak to by tenhle ten most byl pod vodou. Takže si to Bedřich Šnirch vyzkoušel jinde, ale tady postavil potom tenhle ten most. Jsou to vlastně dva mosty, tady když se kouknete, jsou to dva mosty, které mají dva pilíře každej a jsou spojeny, vedou přes Střelecký most a na tom Střeleckém mostě jsou spojeny ústředním pilířem. To je v těch místech, co je tam schodiště. Tenhle ten most, to je zase... jako první myšlenka byla, že bychom měli mít ještě nějaký další most. Pak ta myšlenka byla vylepšená tím, že nejlepší by byl most, který by vedl v těch místech, co je teď Štefánikův most, protože tudy by se krásně zkrátila cesta, když se jede z Prahy, ze Starého Města, teda do Stromovky. No, ale to neprošlo, protože tady zase už byla potřeba spojit levý břeh s pravým kvůli Smíchovu, rozvíjejícímu se tam v 19. století se rozrostlo hodně, teda rostlo hodně průmyslových podniků, všechny ty kartonky a tak. Tak se nakonec rozhodlo, že to bude tenhle ten most, který povede přes Střelecký most. Ten most ovšem se pohyboval, takže to přes něj nemohla jezdit tramvaj, protože ty koleje by se rozjeli. Takže když jste chtěli použít tramvaj, tak jste dojeli po Smíchovské straně k mostu, tam jste vystoupili, přišli jste tady k Národnímu divadlu, nebo k nynějšímu, a potom jste pokračovali dál další linkou. Tenhle ten most tady vydržel do roku 1841. Houby byl postaven 1839 až 1841 a nahrazen byl 1901. No, už se matu. 1901 kamenným mostem. Tady ještě máme pořád toho Františka I. Tohle je kolem roku 1890. Vidíte, jak tam přecházejí všichni. Tady už je ten Františka I. demontován a už se tady staví nový kamenný. Všimněte si, že vždycky tady je dřevěný most, protože vždycky, když se nějaký most stavil, tak potřeboval taky jednak na nějakou náhradu vedle, a aby se dalo jednak převážet materiál. Prostě takový pracovní most býval vždycky vedle toho stavěného. Most byl doplněn nábřežím a tady tohleto je zase pomník Františka I.
A k mému velkému údivu jsem zjistila, že tady tenhle ten plácíček, který je okolo toho pomníku, je park národního probuzení. To jsem nikdy předtím neslyšela, ale to nevadí. Člověk si vždycky něco nového doví. Další most, který tady byl postavený, tak byl Negrelliho viadukt. To byl železniční most, který byl součástí severní státní dráhy Olomouc-Praha-Drážďany a byl postaven v letech 1846 až 1849. Ten byl dlouhej 1110 metrů a byl to nejdelší železniční most v Česku až do roku 1910. Byl tedy nejdelší v Evropě. Nejdelší železniční v Česku je možná do dneška. Navrhnul ho Jan Perner, který potom při jeho stavbě zahynul a stavbu řídil Alois Negrelli. To je ten pán, který navrhnul zase, nebo zúčastnil se projektu Suezského průplavu, který po jeho smrti postavil Lesseps. Jo, Lesseps. Tak. Tenhle ten most má 8 žulových oblouků nad rameny Vltavy. Tady vidíte, nad rameny Vltavy jsou žulové oblouky a jinak jsou pískovcové. Těch je 79. To je v ulici prvního pluku v Karlíně. Další most potom je most Františka Josefa I. Eliščin, se mu taky říkalo. A tady mám vždycky napsaný, jak se jim měnilo jméno. Vidíte, u toho mostu Legii jsem vám zapomněla říct, že to byl most 1. máje taky. Ale tady most Františka Josefa I. v letech 1919 až 1940 po vzniku republiky byl Štefánikův, během války byl Leoši Janáčka, po válce byl zase Štefánikův, pak byl Švermův a teď je zase Štefánikův. Ale to už není tenhle. To už je jiný. Tenhle ten most konečně spojoval Bubny a Stromovku s Prahou. Byl postaven v letech 1865 až 1867. Měřil 240 metrů. A navrhli ho Angličané Ornis Lefrere, Francouz to mě, a von Ende. Postavil ho továrna Ruston. Ta továrna Ruston patřila anglickému majiteli, takže to vypadá na to, že tihle ty tři mladí Angličané sem přijeli vyzkoušet právě na poradu té Rustonky. Ono to je podobně jako s tím mostem, co stavěl Šnirch ve Strážnici. Tady si to vyzkoušeli. Postavili tady takový novogotický most. Teda novogoticky upravený most. Neměl žádnou moc velkou kvalitu. Byl taky ze špatného materiálu. A zároveň s tímhletím mostem, který navíc, když se podíváte na tenhle obrázek, tak vidíte, že tady jsou ještě mlýny, který to bylo, tahle ta část vedle Štvanice, jestli jste viděli, mě poslouchali minule, když jsem povídala o Pražských ostrovech, tak víte, že tahle ta část, která byla určená k tomu, že tady budou budovy ministerstev, tak předtím byla místem, kde byla několik ostrovů a na těch byly mlýny. Takže tady jsou ještě pořád ty mlýny. Je tady vodárenská věž, která nyní je kus od břehu, ale tehdy stála ještě na břehu. A tady je taky stará zástavba. Když ten most končil, nebo předtím, než skončil, tak už tady byla nová výstavba, což je tady nynější revoluční třída.
Tohle to je vodárna, která je kus od vody. A tohle to jsou budovy, počátek budovy ministerstva, takže z celé té rozsáhlé oblasti, kde byly ty jednotlivé mosty, tady zbyl jediný mlýn, který tady zrovna nevidíme, protože je schovaný tady za mostem. A je tam je teďka poštovní muzeum. Tohle je ten most Františka Josefa I. Tohle je jez, který dováží vodu sem k vodárně, k vodárenské věži. A přesto jezdila tramvaj Bělského třídou, jela tady kousek po břehu a potom dojela do Stromovky, odbočila, dojela do Stromovky. Tahle ta část byla upravena tak pro pěší, možná se tam dalo dojet s kočárem, ale nic moc. Protože v roce 1891 byla ve Stromovce velká jubilejní výstava, tak sem přicházelo spoustu lidí a vůbec v souvislosti s tou výstavou byla tady nahoru postavena lanová dráha a tady potom Křižík vedl svoji první elektrickou tramvaj. Protože těch lidí bylo spousta a byla obava, co se udělá s tím mostem, tak byl postaven ještě vedle jubilejní dočasný most. Ten byl ovšem dřevěný. Ten vedl z Františku. Tadyhle je nemocnice na Františku, tady je Anežský klášter. Tak mezi tím na druhou stranu do míst, kde začíná Rudolfova štola, asi tak, nad jezem. Ten jubilejní most vypadal takhle. Tohle je fotografie asi od Strakovky, z těch míst, co je teďka Strakovka. Současně s tím mostem Františka Josefa I. byla postavena Rudolfova lávka, taky se jí říkalo lávka korunního prince Rudolfa nebo železná lávka. Byla postavena stejnými projektanty a stejnou firmou Ruston a sloužila k vedení plynového potrubí na malou stranu. A teda k procházení nebo přejítí tady. Tady vidíte Karlův most a dál potom už nic. Tady by mě tady teda je dál ještě, jo, protože tady je ještě ten most Františka I. No to tak moc není vidět, tak mě to máte. A tady je rozestavěný Národní divadlo. Ta hlávka teda vedla jednoplynový potrubí na malou stranu a druhým vedla plyn k osvětle, která k plynovým lampám, které byly tady na mostě na takovýchhle stojnách. To je krásná fotka tady s tím fešákem. Tady je další fotka. Vidíte, že tam ještě se plavějí vory. A tohle to je budka výběrčího. Ta budka výběrčího je jediný, co nám tady zůstalo z tohohle toho mostu. Tam je teď společnost Gemini, což je něco jako vodní skauti. Je to společnost, která usiluje o všestranný rozvoj mladého člověka. Tak. Další most potom je železniční most pod Vyšehradem. My ho známe takovýhle, původně vypadal jinak. Ten byl postaven jako součást pražské spojovací dráhy, který spojil Nusle, hlavní nádraží a Smíchovský nádraží. Byl postaven v letech 1871 až 1872. Původně byl jednokolejný a v roce 1900 až 1901 byl přestaven na dvoukolejný s dvěma lávkama pro pěší, tak jak ho známe teď. Takhle vypadal nejdřív. Tady máme to propojení hlavní nádraží, tohle jednak do Vršovic a jednak na Vyšehrad. O tom propojení a vůbec to si budeme povídat někdy, jestli dožijem koncem roku.
pozoruhodný a pro mě neuvěřitelný skoro je to, že tady ten starý most jednokolejný byl vyměněn za dvoukolejný během 3 dnů. To si nedovedu vůbec představit. Samozřejmě, že to bylo všechno předchystané, byly postaveny pilíře, jednotlivý ze 3 dílů toho mostu byly postaveny z jedné strany, nachystané tady všechno. Takže se zvednul Jeřáby, zvedli prostě ty jednotlivý díly toho původního mestu, dali ho stranou a z těch vedle nachystaných těch 3 dílů nasadili sem, všechno zkontrolovali, spojili, no a po 3 dnech se mohlo zase jezdit. Do dneška je ten most takový docela půvabný, jenomže se pořád teď mluví o tom, že by se měl zase nějak přestěhovat, teda přeměnit, přestavět. Další most, další kamenný, spojil Smíchov s Novým městem. Ve změnách toho jména, tam se odráží politická situace vždycky, takže tady máte Podskalský neboli na Smíchov, pak Palackého, potom Mozartův za války dostávali mosty takový neutrální jména, většinou to byly teda nějaký hudebníci nebo podobně, a pak zase Palackého. Spojil teda Podskalí se Smíchovem, byl ozdoben sochami, pak byl při náletu 1945 pobořen, opraven a rozšířen, protože už když ho stavěli, tak věděli, že bude úzký, tak už počítali s tím, že bude rozšiřován. Autory jsou Bedřich Mintzberger a Josef Reiter. Sousoší jsou od Myslbeka. Já vám to vlastně, to máte všecko v těch textech, který jste dostali, takže ty rozměry a autory a jména, to byste tam všechno měli mít. Vedle mostu je náplavka, tady už bylo zase postavený nábřeží, to bylo v souvislosti s těma, stavěný rovnou s těma mostama. Tohle je takový pěkný pohled na takový průmyslový předměstí Smíchov, do kterého se během 19. století změnila ta část, která byla původně sídlem všech možných zelenářů a byly tam usedlosti, které zásobovaly potravinama Prahu. No. A všimněte si, že jsou tady ty budky pro výběrčí a na nich jsou sochy od Myslbeka. Celý most, to je první, jsme v období národního obrození nebo po národním probuzení, jak jsme viděli u té sochy Františka nebo Parčíku, u sochy Františka I. Takže co se týče národního obrození, mají mosty slovanský, tedy barvy slovanský trikolory. Takže tady máme růžovou nebo červenou do modrá a bílou. Na jednotlivých obloucích, tady takhle v prostředku toho oblouku, jsou znaky měst, kterýma protýká Vltava nebo Labe. Tohle to je znak z Braslavy. A tady jsou vidět podpěry toho rozšíření mostu. Ten most byl tedy skutečně rozšířen. V těchto místech na těmihle pilíři stávaly ty výběrčí budky. Tohle to je pohled z roku 1897. Jezdila tady tramvaj Koňka, to je tohle, a tady nějaký fiakr. A jsou tady ještě ty sochy. Ty byly po náletu v roce 1945 z pobořeného mostu byly opraveny a přemístěny na Vyšehrad. Takže tam je Přemysl a Libuše, Lumír a Píseň, Ctirad a Šárka, Závoj a Slavoj. Ctirad a Šárka, Závoj a Slavoj jsou
postavy. Postavy z rukopisu Zelenohorského. Králové dvorského, já si vždycky pletu. A jsou od Myslbeka. Tady máme na konci toho druhého, na konci, na Praž, na novoměstské konci mostu stojí pomník Františka Palackého od Stanislava Suchardy a ten je z roku 1901 až 1902. Tak a tady na téhletý mapce máme všechny mosty, které vznikly do konce 19. století. Takže tady máme nejdřív Karlův most, dlouho tady byl sám. Potom máme Františka I., Negrelliho viadukt, ten je vlastně tady, protože já ho mám vedle. Jejda. Zpátky. Negrelliho viadukt, potom most Františka Josefa I., Rudolfova lávka, železniční pod Vyšehradem a most Palackýho. Teď se vracíme zpátky k mostu Františka I., který od roku 1940 teda od vzniku republiky 1919, byl potom mostem legií a potom za války se jmenoval Smetanův, pak byl zase legií, pak byl 1. máje a teď je zase legií. Spojuje Malou Stranu a Smíchov s Novým a Starým městem, protože to je na hranici Nového a Starého města. Architekty byl Balšánek, tenhle ten Jiří Soukup, ten vždycky měl něco dočinění s těmi vedlejšími dřevěnými mosty a výtvarné dílo Gustav Zoula, Vilém Amort a Josef Palouš. Reportáž v novinách o tom, jak byl otevřen most kamenný most v císaře Františka I., tak tam byla fotka, kdy tady byl císař na mostě a ta fotka se jmenovala Procházka na mostě, takže potom se císaři říkalo Starý Procházka. Tam vzniklo to pojmenování. Tohleto dohromady je pohled na část mostu, vidíte zase, že je trojbarevný, znova trikolora, z Malé Strany do na Střelecký ostrov. Tady je zdymadlo. To je ze Střeleckého ostrova. A tohle je ta druhá část, která vede od Střeleckého ostrova, který je tady zatím schovaný, tohle je samozřejmě Žofín, k Národnímu divadlu. Ten most, ten je, tam si někdy udělejte procházku a nechte si na ní čas, protože tam je opravdu spousta hezkých věcí. Jsou tam reliéfní výzdoby na stožárech, to uvidíme ještě kousíček dál, kromě teda reliéfu řemesel, na výběrčích budkách, což je tohle, by člověk neřekl, že se tam vybíralo mýtný, a na zdobení zábradlí na schodiště na Střelecký ostrov, tak autorem byl Vilém Amor a provedl tu výzdobu Josef Palouš. A na těch jednotlivých stožárech lamp jsou reliefy s alegoriemi řemesel, které souvisejí s Vltavou. Ono je to takový, dobře se tohle to jsou takový oddělitelné části, které se dobře kradou, takže prostě je to pořád doplňovaný znova a nějak se počet těch reliefů zmenšuje. Autorem je Gustav Zoula.
to spojení alegorie řemesel s vysející Svltavou a Gustav Zouva, to ještě jednou potkáme. Když přecházíte takhle přes Střelecký ostrov, to máte jak procházku parkem, schodiště. Střelecký ostrov je spojen jednak schodištěm a v současné době, nebo od roku 2013, kdy byl revitalizován celý ostrov, tak je přidaný schodiště. Výtah. Další takový krásný most zase je most Svatopluka Čecha. To byl most, kterému předcházela řada dohadování, protože tehdy se řešilo, který most by se měl postavit dřív. Jednak Čechův, což je tenhle, Hlávkův, který byl napojen na potřebu jednak spojení s Bohnicema, s psychiatrickou léčebnou a jednak nebo hlavně s jatkama, který tam v Holešovicích byly zřízený, a potom Mánesův, který zase by propojil Rudolfinum s druhou stranou, s Klároven. No, ale protože tehdy probíhala asanace židovského města a zároveň vzniknul taková skvělá asanační myšlenka, jakože by ta pařížská třída, která se stavěla, která jediná vlastně z toho Josefova je nově proražená, tak by pokračoval dál přes most a mohlo by to pokračovat ještě dál. Mohlo by to pokračovat ještě dál buď průkopem nebo tunelem skrz Letnou. Nahoře by buď mohly být nějaké reprezentační budovy, a nebo třeba univerzita, knihovny a podobně. No, ta Letná, ta prostě láká pořád architekty, vždycky někoho napadne, co by tam mohlo být úplně jiného. No, a takže když se ten most, jo, a na druhou stranu by tahle ta linka pokračovala dál, tady most Svatopluka Čecha, potom dál na Staroměstské náměstí a dál k Václaváku. No a to bychom byli úplně moderní, ale no a z těch důvodů byl zvolen jako první z těch tří mostů Čechův most, protože to byla věc jako prestižní. A taky z těch důvodů je trošku, má sklon trošku do kopce. Je to ale krásný most, takový prostě secesní, půvabný. A to, že pilíře jsou stavěny jako rozkročený, to je z těch důvodů, že když teda bylo vymyšlené, že se proraží ta pařížská, tak v té době se taky stavěla kanalizace, takže tady pod těma průchodama je kanalizační stoka. Jedna z těch páteřních. Takže ta se musela obejít. Most je zdobený jednak světlonožkama, to je proti proudu. Tady opravdu byl zavedený plyn a hořívalo to kdysi dávno. Ty světlonožky jsou od Karla Opatrného. Z druhé strany po proudu jsou tříhlavé hydry, které hlídají znak Prahy. Tepané výplně zdobí zábradlí a konstrukci mostu. Ty jsou od Luďka Wirtzla. Tohle je medailon s personifikací Prahy a tady jsou delfíni. Stačí se podívat na ten stín, ten je taky krásný. Vložky tak do oblouků, do špiček těch oblouků, jsou vyplněny reliefama od Klusáčka. Most slavnostně býval osvětlen, ale on je, myslím, teďka osvětlen vlastně pořád. Je tady 200 žárovek a potom nahoře jsou 100 žáry.
těch 12 stožárů a nad patkami tady jsou, ty jsou zdobený dole beraními hlavami a tady jsou zase alegorie ze řemesel souvisejících s řekou od Gustava Zouly, stejně jako na mostu Legií. Na začátku a na konci mostu jsou na pilonech sochy vítězství od Antonína Popa, který vítají jako na oběma směrama příchozí, ale když tady byl postaven Stalinův most, tak ty, kteří byli pod mostem, teda pod sochou, tak byli obrácený tak, aby vítali ty holdující davy, který přicházeli ke Stalinovi. Když Stalina odstřelili, tak potom zase ty sochy otočili zpátky. Taky potom v souvislosti s tím, že se rozšiřovala silnice nebo ulice pod Letnou, tak bylo třeba odsunout barokní kapli Máří Magdaleny. Bylo to poprvé, co se u nás nějaká stavba přesunovala. Posunuli ji o 30 skoro 1 metrů na předem připravený pobřežní bastion. Tak a místo toho, aby byl postaven ten Hlávkův most, což bylo důležitý pro Jatka, protože se ty krávy z Těšnovského nádraží honily přes Eliščin, teda přes most Francie Josefa I. a tudy potom podal řeky na Jatka, tak byl postaven jateční most dřevěný, který v letech 12 let, po 12 let spojoval Štvanici s novým městem, přes Štvanici Nové město a Bubny. To, že bude postavený most, tak pro přehánění skotu to byla podmínka pro to, aby byly skolaudovaný Jatka. Tak další Hlávkův most. Ten byl stavěný na dvakrát. Nejdřív byla postavená tahle ta část, která spojovala právě Těšno se Štvanicí. A potom takže ten byl původně železkovovej. A potom ta druhá část byla betonová. Tady vzadu jsou jatka. Tam jsem musela ztratit, jo. Tohle je ta první část, což bylo 1908 až 1910. Je to železný most a autory Petru a Menzel. Tady ten František Menzel, ten se objevuje u většiny mostů. Tady. Druhá část, ta byla 1910 až 1911 a část tohohle betonového mostu, který vymyslel Pavel Janák a František Menzel, zase tak ta je z betonu. To byl prostě poprvé ničím nepokrytý beton a jo. A potom, když bylo třeba rozšířit tenhle ten most do současné šířky, tak to bylo v letech 58 a 62, tak byl ten kovovej nahražen tady tím železobetonovým současným. Na tom betonovým, ale na té druhé části, byly takovýhle medailony, autory jsou Gottfried a Mařatka, ale chyběly tam dva, který na tohleto je současný seznam, protože tady je Hlávka a tady je Janák. A tam byl někdo jiný, ale pochroumali se při těch přestavbách, takže to potom nahradili těmahle dvěma, který tam vysloveně chyběli, když je to Hlávkův most. A stavěl to Janák. Tam ty medailony, ty jsou nad vodou, zatímco nad pevnou zemí jsou umístěny tady tesaný reliefy, tesaný přímo do toho betonu od Kofránka a Bohumila Kafky.
most byl rozšířen a při stavbě městského okruhu. Takže tohle to je ta původní část a potom dál je nastavená ta širší část. Na straně povodě byly tyhle ty reliefy zakryty. Tady, když se postavila ta nová část, tak tady prostě byl ten relief, který nebyl vůbec vidět. No to je vlastně to je pohled z druhé strany. Takže byla z iniciativy sochaře Vlastimila Večeři. Sochaři odlili tyhle ty v těch divných podmínkách, tady v té mezeře, kde jsou ty sochy vykopané, tak je odlili a přesunuli je na vnější stranu, na tu rozšířenou část. Tak to je přímo na mostě a před polí mostu zdobí sochy nebo sousoší Jana Štursy. Tadyhle ten, jestli jsem to správně pochopila, jestli je to kameník, tak to by měl být autoportrét Jana Štursy. Je tam, to je tenhle, je tam, ta sousoší se jmenují tohle práce a tohle humanita. Pod mostem, nebo pod tím novým nájezdem na most, vznikla bezdomovecká kolonie. Občas je od ní píše nebo někde něco, tak abyste věděli, kde to je. Další most potom z téhletý trojice byl Mánesu. Ten se původně jmenoval Most korunního prince Rudolfa, taky vede k Rudolfínu. A po sarajevském atentátu se potom jmenoval Most arcivé vody Františka Ferdinanda Este. Nahradil tedy železnou lávku spojující staré město s Klárovem. Tady ještě železná lávka a tohle už je nově postavený Mánesův most. Je zase, jo, tady vede právě k tomu Rudolfínu na Palachovo náměstí. A tvoří ho bílé betonové desky s umírněným kubistickým dekorem. Mostní zábradlí a pilíře jsou žulové a jsou zdobeny reliefy. Tohle to je pilíř, na kterém stála původně výběrčí budka. No a tady je vidět to trojbarevné vybarvení. Zase tady máme růžový, to je vrchní stěrka. No, to je takový umělej kámen, kterým se potíral ta stavba. Takže tady je to do růžová nebo do červená, bílá a tohle to je kamenej pilíř, žulovej na modralej. Je tam celkem 6 pilířů, střední jsou od Františka Bílka. Normálně se nedají vyfotit, tohle jsem našla v soupisu památek a byla jsem z toho strašně potěšená. Od Františka Bílka proti vodě, říkají tomu figurální relief s dítětem. Další po vodě figurální relief s drakem, je to obojí od Františka Bílka. Pak jsou krajní proti vodě umění od Jana Štursy. Krásno od Jana Štursy, to je proti vodě. A po vodě ze života vltavských plavců práce, to je od Josefa Mařatky, a ze života vltavských plavců voraři a štěrkaři zase od Josefa Mařatky. Tyhle ty krajní ty můžete vidět, ale ty prostřední to prostě se vidět nedá. Předmostí na staroměstské straně, tak jsou fontáky z Krliči, od Emanuela Halmana. Já znám moc dobře, protože jsem tam dvakrát spadla takhle ze zhora. Tam jsme lezli jako děti a vždycky ono to klouzalo, protože tam byla řasa. No, ale musím. No. Je to takový kubisticko-secesní. Tak. A tohle je zakončení mostu,
ohraničuje ten most, odděluje ho od parku. V místech, kde stávaly výběrčí budky, tak jsou teďka zasazeny mosazné hvězdy jako hold českým skladatelům. Takže tady máte Smetana, Málera, Martinu a Dvořáka. V parku vedle stojí socha Josefa Mánesa od Bohumila Kafky. Na téhletý mapičce vidíme, co teda, nevím, jak stihnem, asi nestihnem. Takže tady je most barikádníků, který byl představován, proto je to tady takhle tečkovaný. Potom Libeňský most a jo, barikádníků, Libeňský a potom od po válce, to bylo do války, tak je tady železniční Holešovický a tramvajový Holešovický. Původně byl tramvajový a teď je tady v těchto místech Trojský most. A potom na další mapce uvidíme ty další Štefániku, Bránický, Závodu míru, Barandovský. Most barikádníků, ten byl postaven hlavně pro spojení s psychiatrickou léčebnou a autorem byli Chochol a Menzel, protože byl funkcionalistický. Pak bylo třeba ho rozšířit, protože se stal součástí městského okruhu. A takže byl vlastně ten původní byl rozebrán až k těm pilířům a byl postaven nový most. Tohle takhle vypadá ten most barikádníku teď a tady vzadu je potom most tramvajový, říkalo se mu Rámusák, protože tady potom mostě barikádníku tramvaj nejezdí. Ta jezdí prostě tady takhle vedle a tam. Jo, a tady u těch všech zatáček, tam je jednak pomník bojovníků od Josefa Malijovského, pak je tam ještě jeden pomník barikádníkům na druhé straně toho mostu. No a tohle to je už ten Rámusák, který byl postaven v roce 1977 a zrušen byl, až když se postavil Trojský most. Jsem k tomu Trojskému mostu, to jsem přeskočila hlavně z toho důvodu, že bychom si museli zase bavit znova o tom, jak je to tady všechno uspořádané. To je nejnovější most z roku, byl postaven teď 2010 až 2014. Je to zcela nová konstrukce a je to veliký, já jsem měla původně pocit, že tam zase, že je to jenom takový nový Rámusák, ale není to pravda, protože to je most, který, kudy jezdí auta, chodci tam chodí, je to poměrně dost velký a nepřehlédnutelný. Tady na téhleté mapě jsou všechny ty kudy, kde byly převozy a prostě kde byl který most plánován, ale pro nás je důležitý tohle, toto je most barikádníku, vedle toho byl ten dřevěný, dočasný, kudy jezdila tramvaj a pak se přesunula sem a prostě to bylo, vždycky, než se tenhle ten postavil nově, tak sloužil ten vedle. A pak je tady ten nový, tohle to je Rámusák, tohle to je nový Trojský most a tadyhle je železniční most, tak o těch třech se rychle zmíním. Takhle vypadá ten nový most Trojský ze spoda a takhle vypadá z vrchu. Je to elegantní, nový řešení, prostě všecko dostalo to řadu ocenění. A je to hlavně nepřehlédnutelný, tohle je pohled z Vinice svaté Kláry. Železniční, to je ten třetí, který jsem vám ukazovala, takže tady je ten železniční, tady je barikádníku, tam je ještě vzadu ten Rámusák. Tam ještě není nový.
No a teď se dostaneme k Libeňskému mostu. To je zase jeden z mostů, o kterým se neví, co s ním, protože je to kubistický most, spojuje Holešovice s Libní. U něho je krásně vidět změna politických situací, protože se jmenoval Libeňský, Masarykův, Baxův, Libeňský, Baxův, Stalingradský, Libeňský. No. A tenhle ten poslední Libeňský, ten se řeší, teď se řeší, jestli teda ten most se opraví nebo postaví nový. No, ten původní byl od Pavla Janáka a Františka Mencla. Nějakou, když se jeho předchůdce byl provizorní dřevěný most mezi Libní a Holešovicemi. Sem se přestěhoval dřevěný most od mostu Františka I. Protože tenhle Libeňský most se stavěl v době, kdy se zároveň přesouvalo koryto Vltavy. To původní koryto bylo tady, tak ještě v té době, než se tady to otevřelo, to nový koryto Vltavy, tak se tam na suchu krásně postavil Libeňský most a pak se tam teprve pustila voda. A tady tohle to se zaslepilo. Takže tohle to rameno tady není, ale minule jsem vám ukazovala, že tam možná zase bude pro tu novou výstavbu. Je to krásný most, no ale uvidíme, jak dopadne. Nejdelší pražský silniční most, tady je Rohanský ostrov a tady to je Libeňský ostrov. Je v dost dezolátním stavu a protože se hlavně diskutuje, tak se zatím nerozhodlo, co s ním. Jednu dobu tam jezdili akorát tramvaje, teď já nevím, jak to tam je. Tramvaj tam jezdí pořád, ale myslím, že tam jezdí auta taky. Tak a teď jsme zase o kus dál. Tady jednak máme všechny nábřeží, jsou tady postaveny zdi. Já si vždycky sjedu někam. No a tady máme Libeňci, teda Jiráskův most a Štefánikův nově postavený. Takže Jiráskův most, to chtěli Smíchovští, protože potřebovali propojit Smíchov, novou část Prahy, potřebovali propojit s Novým městem. A rozhodovalo se o tom, kde to zase bude. A byli v tom takový techtle-mechtle, že nejdřív Smíchov řekl, my si to postavíme sami. Pak Pražáci řekli, a to teda tady z Prahy řekli, to teda ne, to postavíme my za naše peníze, to tady mosty stavíme my. No a pak to pokračovalo dál. A navíc se rozhodovalo, jestli teda se bude stavět, nebo ta první myšlenka byla, že se bude stavět ten most tady z Myslíkovy ulice kolem mlýnů přes Žofín a skončí tady na malý se, teda na Smíchově, na Janáčkově, na břeží a tam se ta trasa silnice se rozdělí na dvě části. No už se už můžu ještě pokračovat, nebo mám skončit? Zas už přetahuju, Ivetko. Ještě máme tak 5 minutek, paní Štěpánová. Dobře, tak já to, dobře, už pokračuju dál. Jo, takže nejdřív to bylo takhle, dokonce kanalizační, teda komise, která rozhodovala o tutku, kde povede kanalizace, tak říkala, už se to musí rozhodnout. Tak Smíchovští tady postavili dva pilíře, které tam jsou do dneška a teď slouží k tomu, aby se přesně slouží můstku na dětský ostrov. No a naproti a ten most se tedy rozhodlo, že se postaví o kus dál. Tady jako prodloužení Reslovy ulice, protože to se tady zase prokopla. Reslova ulice až na nábřeží, protože tady bývala Břežská skála. No a jenomže za oběť tomu padnul tady
Wiesenhofův pavilon na téhle straně a tady ty desítky, to je prosím výzdoba Jiráskova mostu s tím, že tohle jsou dvě kašny, které jsem nemohla najít, ale já vám ji ukážu. A tady je jeden kandelábr. Ten most, jo, tady je ten barokní Wiesenhofův pavilon, který byl zbořen v podstatě zbytečně. Socha Alojze Jiráska a kašna na Novém městě a tohle to je odpovídající kašna na Smíchovské straně. Ten most je postavený z bílého a načervenalého umělého kamene. Tyhle ty výplně mostu ty byly dělány v dílnách a nasazovány sem jako jednotlivé. No a kolem těch světelných stožárů tam je taková jako odbočka nebo takový jako balkon z toho mostu. Podobně ten Štefánikův most, který byl postaven, který nahradil řetězový most Františka Josefa I., tak ten je v podstatě takovou odlehčeným Jiráskovým mostem. Ten spodek je stejný, ale je bílej teda, není to červeno-bílý a tady nahoře je ocelový zábradlí a celý a takový tenký stožáry světelný. Tohle je most Františka Josefa I. a ze stejného místa potom ten Štefánikův. Lehké ocelové zábradlí a stožáry osvětlení, vidíte, že jsou lehčí. Tenhle ten most, vedle něj byl tedy postaven zase ten pomocný, tenhle ten byl rozebrán, pak tam byl postaven ten novej. Tady v těchto místech měly být ministerské budovy, zůstala tady jenom ta jedna. A ten most byl na druhou stranu prodloužen tunelem, který vede na Letnou. Most se jmenoval nějakou dobu Švermův a je tady na jeho předností byla umístěna socha od Antonína Nykla. Pak máme ještě most železniční, který říká se mu taky most inteligence. Ten je zajímavý tím, že byl stavěný v době, kdy se vědělo, že někde půjde jižní spojka Vršovice-Radotín, nevědělo se pořádně kde, ale protože bylo třeba zaměstnat inteligenci přesunutou z dělnických profesí, tak všichni ty profesoři, lékaři, právníci budovali tady most a byl vlastně projektován v době, kdy se nevědělo, na co bude napojen, projektoval ho tady pan Klimeš, inženýr Klimeš a měl být původně dvoukolejný, ale je tam jenom jedna kolej. Tady ten most má na Smíchovské straně velmi prudkou zatáčku, protože tam je skála, která by neunesla, kdyby se tam kopaly dva tunely. Takže teď je takovým příležitostným mostem pro vlaky a je tam stezka pro pěší. Zbraslavský most, to je první obloukový most postavený metodou samonosné vysvařovací výstuže, nahradil tenhle železný most. No a další potom Barandovský most, který zase spojuje městský okruh Chuchelskou radiálu a Barandovskou spojku. Byl stavěn po částech, nejdřív jedna část, pak ta druhá. Má taky svoji uměleckou výzdobu, jednak tady je to oficiálně rovnováha, ale říká se tomu taky červ dobyvatel. A pak jsou tady dvě betonové mísy, na protější straně, ty jsou zrcadlově umístěné a těm se zase říká hroší blázeň. Tak, tady jsou ty. No a Radotínský most, to už je mimo mý chápání, to už
to už vám tady můžu akorát předsvakat, je tam hlávka pro pěší, vypadá to zajímavě. Tak a už jsem skončila. Tak a příště vám budu povídat o tom, jak je to v Praze s vodovodama, s vodou, s kanalizací, s čistírnou. No, nebude to zase takový různorodý a třeba to i stihnu. Takže vám děkuju za pozornost.